Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Už podle toho názvu jste si mohli všimnout, že dneska to bude zase něco trošičku víc exaktního a podíváme se, jakým způsobem si vybrat vodní filtr. Takže v okamžiku, kdy se dostanete do situace, kdy vám došla voda nebo nějakým způsobem budete mít u sebe filtr, budete mít málo vody, ať jste si to vzali záměrně nebo nezáměrně a dostanete se třeba k takovému vodnímu toku, tak abyste věděli, co máte dělat, jak to máte využít, jaký jsou možnosti a hlavně, když ten filtr vybíráte, abyste si taky mohli říct, co vlastně já potřebuju, na základě čeho já mám vybírat a co vlastně od toho mám očekávat. Jdeme na to. Já jsem se tady začal tak nějak prohopsávat tím vodním tokem, abych se dostal na nějaké místo, který vlastně bude co nejlepší pro to natáčení, takže tomu musíme ještě chvilku dát, ale zatím si vlastně můžeme říct, co to ten vodní filtr je a proč já ho vlastně potřebuju. Jde mi o to, že v okamžiku, kdy vám dojde pitná voda, ať už záměrně, protože jste si ji na schvál vzali míň, anebo samozřejmě kvůli tomu, že se plán výletu, plán expedice změnil, tak je nutný u sebe mít nějaký větší nebo menší zařízení, který nám dokáže z té vody, která je například v takovémhle vodním toku, udělat vodu, která bude co nejméně škodlivá. Zároveň říkám co nejméně škodlivá, protože žádný filtr nám nedokáže odfiltrovat 100%. Ono to tak možná může vypadat, ale většinou ty výrobci udávají 99,999 a tak dále, což nám jasně značí, že to jenom snižuje vlastně tu pravděpodobnost toho, že vy se něčím nakazíte, nebo že vám něco způsobí nějakou rychlou chůzi, nějaký průjem nebo něco podobného. No a právě spousta lidí něco takového podceňuje a úplně v pohodě se napije z podobného vodního toku, jako je tohle, anebo i z horších, jelikož tohle je jezera, tady relativně na čistém místě a tady bych se asi toho úplně nebál, ale samozřejmě jsou různé kategorie těch oblastí, kterými se tady taky probereme a kde potom už přímo vám to jasně říká, že kromě mechanického filtru byste měli použít i tabletky nebo něco podobného, tak, aby to odstranilo opravdu všechno. Samozřejmě jsou tady potom hodně exaktní řešení, jako je například filtr S3 od společnosti Sawyer, který má kromě klasického filtru ještě takovou houbovou membránu a ta membrána potom zaručuje to, že v tom zůstane opravdu téměř všechno, včetně virů, včetně mikroplastů, včetně různých chemických látek, těžkých prvků a tak dál, nebo těžkých kovů a tak dál, protože to je samozřejmě taky jedna z věcí, která nám může ovlivňovat tu funkci toho filtru a která nám může ovlivňovat potom ten výsledek té vody, protože už jsem párkrát i slyšel, no hele, my jsme měli s sebou vodní filtr a vlastně ten filtr byl k ničemu, protože jsme se z toho stejně že jo, ale tam je to opravdu o tom, že to snižuje tu pravděpodobnost a vy když si uvědomíte, že čím čistší tok, čím čistší zdroj si zvolíte, tím lepší ta voda bude a tím menší bude ta pravděpodobnost, že se vám něco přihodí, že vám to způsobí nějaký průjem nebo horečku nebo něco takového, tak je to potom všechno relativně jednodušší. Ono opravdu jde o to, že výběr toho vodního toku, kvalita filtru a zároveň i naše imunita, to všechno spolu souvisí při boji s těmi věcmi, které v tom můžou zůstat a v tom vlastně našem pohodovém dokončení toho treku. Pojďme si říct, jaký je vlastně rozdíl mezi filtry a mezi čističi, protože jestli chceme vodu filtrovat nebo jestli chceme vodu čistit, já u toho budu takhle pokračovat tady v tom vodním toku po těch kamenech, doufám, že někde si nenamelu. Nicméně v okamžiku, když chceme vodu jenom filtrovat, tak je to mechanický proces, který nám spolíhá na to, že my vlastně potřebujeme z té vody dostat veškerý mechanický nečistoty. To znamená, ať už ty klasické různé kamínky, smetí a takovéhle věci, nebo pochopitelně i mikroorganismy, které jsou do určité velikosti. A zpravidla ty vodní filtry potom dělají to, že oni v sobě mají membránu, takovou kartuš, a ta membrána nám zaručí, že my vlastně dokážeme odfiltrovat právě třeba těch 99,999% těch například bakterií. Tam jde o to, že ta problematika toho filtrování je samozřejmě hrozně široká. My potřebujeme odfiltrovat věci, jako jsou bakterie, potřebujeme odfiltrovat viry, potřebujeme odfiltrovat všechny možné nečistoty a samozřejmě i cysty, prvoky a podobné věci, což jsou všechno takové breberky a takový tajní agenti, které nejsou na první pohled vidět, ale dokážou nám z příjemného treku a z příjemné dovolený, z příjemné procházky udělat relativně peklo na zemi. No a na druhém místě
jsou potom vodní čističky. My vlastně máme vodní filtry, jak jsem říkal, to jsou mechanické záležitosti, a čistička je záležitost chemický. Je to chemický charakter. To znamená, máme nějakou tabletku, v té tabletce je většinou směs chloru, jodu a podobných věcí, a to nám vlastně vybije v nějakým časovém úseku, většinou 30 minut až 2 hodiny, tak nám to vybije vlastně veškerý mikroorganismy, které v tom jsou. Takže veškerý viry, veškeré cysty, prvoky, všechny tyhle malé parchanty, které nám můžou ublížit, tak to dokáže vybít. Ale neodfiltruje nám to žádný mechanický záležitosti, takže žádný kal, žádný drobný, jak jsem říkal, tady kus listu a něco takového, to tam všechno zůstane. Máme čističky, které jsou tedy na chemickém charakteru, a máme čističky, které jsou na charakteru UV záření. K tomu se za chvíličku dostaneme. Já jsem tady chtěl vlastně jenom zdůraznit, jaký je rozdíl tady mezi filtrem a mezi tou čističkou. Samozřejmě dělají se i takový filtry, které mají vlastně tu membránu natolik jemnou, že to dosahuje žádná celá 1 nebo žádná celá 0,1 a žádná celá 0,2 mikronu, což vlastně dokáže odfiltrovat i ty nejmenší viry, který se vlastně v té vodě nachází. Což je super, jelikož potom můžeme pokládat tu vodu za relativně čistou. Všimněte si, vždycky říkám relativně, vždycky říkám, že to snižuje nějakým způsobem to nebezpečí a tak dále, protože nikdy není nic 100%, a podle toho, jaký my si vybereme vodní tok a podle toho, kde budeme tu vodu nabírat, tak to všechno nám potom ovlivňuje vlastně to, jak ta voda bude čistá. Pojďme se podívat, co v té vodě my teda můžeme nalézt. Já tady s sebou mám tahák, protože ne všechno si úplně pamatuju, a tak jsem si to radši sepsal. Máme tady vlastně bakterie typu Salmonella E. coli, jsou to bakterie, které se volně nachází ve vodě. Nicméně tyhle malé parchanti mají žádná celá 2 až 5 mikronů. Mikrony jsou mikrometry, jo? Takže máme vlastně milimikron, nano a tak dále, tak dále. V tomhle případě tedy je to 200 až 5000 nanometrů, žádná celá 2 až 5 mikrometrů. Jedná se o opravdu velice široký spektrum, který nás dokáže právě nakazit tou salmonelou, samozřejmě i cholerou a podobnýma věcma, které nejsou vůbec příjemný a už vůbec to nechceme zažít někde, když jsme takhle pěkně v přírodě a chceme si užívat nějaký trek. Tady je potom potřeba myslet na to, že tyhle paraziti, tyhle bakterie se nejčastěji šíří, když je hodně velký vedro. Takže pokud se nacházíte někde, kde jsou teploty kolem 2, 3, 4 stupňů, tak ta voda se dá pokládat za bezpečnější než v okamžiku, kdy budete někde zkrátka daleko v exotickém ráji, ještě nejlíp poblíž nějakého velkého města, který se úplně jakoby nebojí splachovat nebo dávat zkrátka ty splašky do normální vody. Tam je to samozřejmě potom mnohem vyšší tohle riziko. Potom tady máme prvoky a další parazity. Tam máme velikost od 1 do 15 mikrometrů. Následují viry typu koronaviry, adenoviry a podobné věci. Ty jsou potom od žádná celá, dejme tomu 0,2 až do žádná celá 2 mikrometrů. Tohle čísla je potřeba si zapamatovat, protože jak jsem říkal, viry jsou tím největším problémem pro současný filtry, který můžeme pokládat za cenově dostupný, protože tyhle viry se často vyskytují tam, kde bychom to nečekali, je jich čím dál tím víc, a samozřejmě představuje to pro nás nějaký riziko. Zároveň je potřeba si ale uvědomit, že virus potřebuje pro svoje přežití nějakého hostitele. On nedokáže si jen tak virus plavat ve vodě a přežít tam týden, 14 dní, měsíc a tak dále. To on nedokáže. On potřebuje vždycky svého nositele a bez něj dokáže přežít, dejme tomu, pár hodin. Takže my vlastně, když se potom bavíme o tom, že nějakým způsobem třeba tady u nás v České republice bychom měli vždycky používat produkty, které nám odstraní i ty viry, můžeme, pokud si chceme být jistí, ale není to tady úplně tak potřeba. Ale k tomu se určitě dostaneme ke konci toho videa. Následují potom věci, které je prakticky nemožné odfiltrovat. Jsou to těžké kovy, chemikálie, pesticidy a podobné věci, které vlastně jsou na bázi chemických složek, které jsou opravdu tak malý, že je nedokážou ty filtry odfiltrovat. Máme tady samozřejmě filtry, které mají, jak jsem říkal, velice, velice jemnou tu membránu. Je tomu žádná celá 0,1 mikronu, takže tam neprojde ani ten virus. Ale co se týče chemických látek, pesticidů a těžkých kovů, tady máme smůlu. V tomhle případě potom přichází v úvahu filtry od společnosti Sawyer s názvem S3. Ten filtr je houbovitý filtr, který má relativně malou životnost, ale dokáže odfiltrovat veškeré tyhle věci. Je naprosto zbytečný podle mě sem do Čech v okamžiku, kdy jdete někde v naší krásné přírodě, ale kam se určitě hodí, jsou nějaké exotické krajiny, především třeba po zásahu nějaký živelné katastrofy a tak dále. Ale jak jsem říkal, k tomu se dostaneme. Pojďme se podívat na
to, jakým způsobem vlastně tyhle ty filtry fungují. Já už jsem říkal, že my tam vlastně máme nějakou membránu, představme si, že ta membrána prostě má v sobě nějaký takovýhle dírky, je to zkrátka taková houba, nebo to jsou takové provázky, takové nitky a ty v sobě mají takový malinký otvory, říkám to hodně zjednodušeně. A skrz tyhle ty dírky vlastně prochází ta voda. A ta voda v sobě má všechny tyhle, ať už míň nebo víc velký mikroorganismy, bakterie a tak dál. A v okamžiku, kdy máme třeba žádná celá 1 mikrometru, tedy 100 nanometrů, tak ta díra je nějakým způsobem velká, no a když nám pluje něco, co je větší, tak se to zkrátka skrz to nedostane. Zkrátka zůstane tady a ven už, nebo dovnitř teda už vlastně do té naší lahve, nebo do toho, co my budeme zrovna pít, tak nám už jde jenom relativně čistá voda. V okamžiku, kdy se bavíme o chemických látkách, ty to zlikvidují komplet všechno, UV filtry jak by smet, ale prakticky ty mechanické filtry fungují tímhle tím způsobem. V okamžiku, kdy je to menší, to znamená máme žádná celá 2 mikronu a bavíme se o virech, tak viry samozřejmě tím projdou a jak jsem říkal, může to potom znamenat problém. Ještě poslední věc tady z toho úhlu, pak si přeskočíme někam jinam, abychom měli takové praktické ukázky. Nicméně v okamžiku, kdy se budeme chtít bavit o nějakých parametrech, který by ty filtry měly mít a nad kterými vy budete jakožto potenciální zákazníci, jakožto uživatelé těch filtrů přemýšlet, tak je to rozhodně, jak moc potřebujete, kolik potřebujete vydat práce na to, aby se získali litr vody. Protože třeba gravitační filtr vy jenom pověsíte, protýká to skrz to a vy se nemusíte o nic starat. V okamžiku pumpovacích filtrů vždycky musíte pumpovat. Nemusí to být pro každýho, pro někoho to může být opravdu extrémně náročný, ale asi někoho takového neznám, nicméně jenom upozorňuji, že to chce určitou dávku fyzické výkonnosti, anebo to budete mít i s nějakým pěkným tréninkem. Potom na druhém místě máme rychlost toho průtoku, nebo kolik zkrátka dokáže ten filtr odfiltrovat vody. Tady se nám to zase liší, když si dáme klasický gravitační filtr, ten nám dělá tu práci za nás, jenom to pověsíme, nemusíme se o to starat a zkrátka to jede tak, jak nejlíp to umí, takže to pěkně filtruje a většinou tam jsou ty limity 1 až 1,5 litru za minutu. V okamžiku, kdy máte nějaký pěkný velký pumpovací filtr, tak ten samozřejmě může nabídnout třeba 2 až 3 litry za minutu. Tak je potřeba nad tím takhle přemýšlet. Potom se nad tím rozhodujte vlastně, jestli jdete sami a stačí vám opravdu jenom malý filtr, který zvládne relativně málo vody, anebo jestli jdete ve skupině a potřebujete už něco většího. Dalším takovým parametrem je účinnost filtrace. Účinnost filtrace je naprosto jasná, záleží, jak malinký ty dírky v tom filtru jsou, kam já vlastně se s tím filtrem budu vydávat a jestli potřebuju opravdu to nejlepší, co je, tady například Sawyer S3 foam filter, anebo jestli mi stačí nějaká klasická gravitační záležitost třeba od společnosti Hydratec, anebo právě od Sawyeru, nebo něco pumpovacího od Katadinu a podobných společností. Jo? Tam je potřeba si jenom uvědomit vlastně, co je pro mě to nejlepší a jak vlastně jako efektivitu té filtrovatelnosti já potřebuju. Určitě dalším bodem je údržba, protože zatímco například máme filtry, které opravdu zvládnou přefiltrovat 1 milion litrů vody, když to hodně přeženu, třeba filtry od Sawyeru, a pak je vyhodíme, koupíme si nový a tyhle filtry stojí 2000, tak je to relativně dost velká úspora pro peníze, pro nás, ale pochopitelně i pro životní prostředí. V okamžiku, kdy si koupíme například pumpovací filtry, tak tam často dochází k tomu, že musíme ty kartuše měnit třeba po 1000 litrech, 1500 litrech a tak dále, což je další věc, na kterou já se musím zauvažovat. Pochopitelně tady máme další a to je hmotnost a velikost toho filtru. To je za mě hodně důležitá sada parametrů, který já potřebuju zvážit, protože v okamžiku, kdy budu cestovat opravdu hodně nalehko a v okamžiku, kdy potřebuju mít co nejvíc místa v tom batohu, nebo mám co nejmenší batoh a potřebuju to místo šetřit, tak si určitě nebudu brát nějakou velkou pumpu od Katadinu, ale vezmu si zkrátka něco menšího, například právě, jak jsem říkal, ten gravitační filtr a pochopitelně ruku v ruce s tím jde i hmotnost, protože v okamžiku, kdy já cestuji letadlem na začátku nebo i v průběhu těch mých tracků, tak třeba potřebuju řešit tu hmotnost do toho letadla a nemůžu si úplně vyskakovat v okamžiku, kdy to neodbavuju. Tak přátelé, teď se podíváme na typy filtrů, abychom věděli, s čím vlastně můžeme počítat a zároveň si k tomu vždycky řekneme plusy a mínusy a někdy i takový malý doporučení. Pojďme začít tím, co si myslím, že je momentálně asi nejrozšířenější a je to za mě určitě i nejpopulárnější a jsou to gravitační filtry. Gravitační filtry se
čím dál tím víc rozmáhají. Začal s tím prakticky Sawyer, který udělal svůj filtr na několik statisíc, ne milionů litrů, což je samozřejmě neuvěřitelný, ale je to paráda. Nicméně gravitační filtr už od toho slova gravitace, tak nám vlastně využívá tu gravitační sílu k tomu, aby nám přefiltroval vodu. Vždycky k tomu budete mít nějaký vak jakýsi, například takovýhle pěkný lahve nebo nádoby, který taky dělá Sawyer. Do toho si dáte špinavou vodu, následně potom tam umístíte ten filtr, otočíte to a ono to vlastně bude filtrovat. To znamená, že ta gravitace udělá tu špinavou práci nebo zkrátka tu práci kompletně za vás. Máme tady například Hydrapek, který momentálně testuju, to není vůbec špatný filtr, a pak tady mám od Saweru. Samozřejmě jsou i jiný gravitační filtry, ale u nás naleznete především tyhle dvě značky. Výhody gravitačních filtrů jsou relativně nízká hmotnost, relativně malý rozměry, jsou samozřejmě relativně cenově dostupný, což je taky vždycky super, a dokážou přefiltrovat docela dost vody za minutu. Jo? Tyhle filtry mají třeba kolem litru, ten má 1,5 litru, 2 litry za minutu, což si myslím, že není vůbec špatný, ale mínusy oproti tomu, nemusí se vždycky povíst, najít nějaké místo, kam si zavěsíte tu nádobu, aby vám to ta gravitace vlastně přefiltrovala, což nemusí být vždycky příjemný, a když budete třeba filtrovat 10-litrový vak, tak si nějakých 10, 12, 13 minut budete držet ten vak v ruce, aby to proteklo skrz, což nemusí být úplně příjemný, ale samozřejmě taky ta filtrační kapacita, ta rychlost, hodně záleží na tom, jak vlastně máte tu vodu čistou. Takže v okamžiku, kdy ji budete mít hodně čistou, bude téměř průzračná, bude to rychlejší, v okamžiku, kdy tam dáte nějaký kalný bláto, bude to vždycky pomalejší, zároveň si můžete ten filtr ucpat. Ale to není mínus jenom těch gravitačních, to je opravdu u všech normálních filtrů. Zároveň další mínus, který mně přijde relativně dost opodstatnitelný, tak je fakt, že v okamžiku, kdy budete mít hodně mělký zdroj té vody, tak ne vždycky se tam musíte vejít s tím, co budete plnit. Takže to potom může být komplikovanější, a například v tomhletom potom relativně dost excelujou ty pumpovací filtry. Pumpovací filtr vypadá nějakým způsobem takhle. Tohle je zrovna Katadyn, což je švýcarská společnost, která dělá velmi, velmi dobrý pumpovací filtry, kromě toho i jiné věci. Pumpovací filtry, jak už nám sám říká ten název, tak mají jakousi pumpu. Ta pumpa nám vlastně pomocí tlaku dostává tu vodu skrz tu kartuši a potom nahoru, tady nahoře s tím otvorem nám už vyleze ta kompletně čistá voda. Jak to vlastně funguje? Tady máme otvor dovnitř, nahoře máme otvor ven, uvnitř potom je, jak jsem říkal, vlastně ta kartuše, která je v tom případě výměnná, že my si ji můžeme klidně takhle vyndat, abychom ji viděli. Kartuše nám vlastně spolíhá na to, že má v sobě zase, jak jsem říkal, nějakou tu porézi, která nepropustí potom ty věci, které nechceme pít směrem ven. Je vždycky důležité dodržovat ten směr té filtrace, jo, ale to je asi každému jasný. Nicméně, co se mi líbí, tak vlastně k těm filtrům zpravidla je dodávaná sada různých hadíček, a konkrétně potom Katadyn, tak ty mají vlastně takovejhle plovák, kde uvnitř je předfiltr. Předfiltraci se budeme věnovat za chviličku. Tady je potom plovák a nám to vlastně plave a táhne si to pěkně tu vodu směrem do toho filtru. Ale máme tady vlastně velkou výhodu, protože i relativně mělký zdroj to dokáže vycucnout, což je super. Samozřejmě výhody jsou tedy tato, potom další výhoda je vysoká účinnost a samozřejmě přefiltrovatelnost té vody, takže když čím víc mačkáte, tím víc to filtruje, což je paráda. Nevýhody jsou potom taky jasný. Za prvý je to relativně velký, není to tak malý, jako je například ten Hydrapek, jak je vidět, je to opravdu relativně dost velký, pochopitelně jsou i menší, ale jsou i větší. A další nevýhoda je v tom, že opravdu musíte hodně pumpovat a ne každý to musí, co se týče svojí fyzičky, zvládnout, takže pak se lidi musí střídat, ale to ve výsledku nemusí být až takovej problém. Další typ filtrů, já tady totiž chci zmínit všechny, které momentálně existují, nechci se zaměřovat jenom na to, co my máme v nabídce, to mi nepřijde fér. Další typ filtru je UV filtr. UV filtr je vlastně taková UV výbojka, to je velký mravenec. To je vlastně taková velká výbojka, kterou vy strčíte do té vody a ona začne svítit tím ultrafialovým zářením. Ultrafialové záření, když má tu správnou sílu, je správně udělaný, tak zasahuje do DNA a RNA všech těch mechanismů, takže jim vlastně rozbíjí veškeré informace, na základě kterých oni jsou vytvořený, a tak to všechno zabíjí. Takže
Tady vlastně to funguje tak, že vy to tam dáte, ono to prosvítí tu vodu. Pamatujte si, že ta voda vždycky musí být čistá, nikdy nesmí být zakalená, protože v tomto okamžiku to samozřejmě nepročistí tu vodu, neprosvítí, takže to bude stále kontaminovaný. To je tedy taková nevýhoda. Výhoda je samozřejmě rychlost. Máme to do nějakých 90 vteřin, máme litr kompletně vyčištěný, nebo tedy zbavený těch mikroorganismů, nebo říká vyčištěný. A máme to bez chutí a máme to bez předaných pachů, s čímž mají problémy například kapsle, k tomu se dostaneme. Nevýhody toho můžou být, jak jsem říkal, v okamžiku, kdy ta voda není čistá, tak to vlastně neprosvítí, takže to vlastně nevyčistí. A v okamžiku, kdy vy budete nějakým způsobem filtrovat nebo chtít vyčistit větší množství vody, tak to musíte problikat víckrát. Ale to si nemyslím, že je až takový problém, ale přišlo mi fajn to tady zmínit. Další typ filtru jsou filtry, kterým se říká straw, to znamená brčko. Brčkový filtr já tady žádný nemám, nicméně představte si to jako například takovýhle ještě menší sojer a máme tady takovou hadičku a já se vlastně můžu přímo napít z toho vodního zdroje. Filtry typu straw, tedy typu toho brčka, jsou takový hodně rezervní záležitosti typu mám to v KPZC nebo někde a moc to nepoužívám, ale spíš to nějakým způsobem bych využil, kdybych se dostal do problému. Protože to není typ filtru, skrz který vy byste normálně chtěli pít. Proč? Vy se vlastně můžete napít jenom čistě ten vodní tok, takže v okamžiku, kdy já si tady tak dostanu takové řece, vezmu si to brčko a napiju se přímo z toho vodního toku, ale nejsem schopný skrz to nic přefiltrovat. Takže jsou to opravdu takový hodně rezervní prvky tohle. To je tedy takový mínus, plus je samozřejmě hodně malý rozměr, takže vy to můžete kdykoliv kamkoliv schovat a samozřejmě i nízká hmotnost. Další typ filtrů jsou squeeze. Squeeze filtry znamená, že já vlastně ten filtr můžu našroubovat na tu vodu nebo na tu nádobu s tou vodou a já můžu teď tu nádobu vzít a můžu to začít mačkat tak, abych to vlastně skrz ten filtr dostal. Tohle nejde udělat každým gravitačním filtrem. Možná, že někdo řekne, že každý gravitační filtr je squeeze filtr a každý squeeze filtr je gravitační filtr, takhle to úplně není. Samozřejmě v tomto případě Sawyer dělá obojí, to znamená, že ten filtr je jak gravitační, tak i squeeze, což je super. Squeeze filtry jsou dobrý v tom, že skrz ně můžete prohnat relativně dost velké množství vody za relativně krátkou chvíli, zároveň jsou malý, skladný. Nevýhody jsou podobné, jako je u těch gravitačních filtrů, takže máte relativně třeba malý zdroj vody, když máte hodně mělkou vodu, tak se do toho nemusíte vejít a může tady být vyžadovaný nějaké čištění v rámci toho používání někde venku v té vodě, protože ta voda samozřejmě nějakým způsobem začištěná a my se o ten filtr musíme starat. K tomu se taky za chviličku dostaneme. Squeeze filtry tedy za mě relativně dobrý řešení. Další typ filtru jsou takzvaně lahvový filtry. V čem jsou lahvový filtry dobrý? Čím se vyznačují? On je to vlastně, dejme tomu, takovej squeeze filtr nebo takový gravitační filtr. Většinou to mívá stejné prvky, jako má právě ten squeeze nebo ten gravitační. Ale velkou výhodou je, že já to mám vlastně takhle rovnou umístěný na té lahvi. Já si můžu koupit samotný jenom ten filtr a dát to nějakoukoliv lahev, která má určitý průměr toho hrdla. A já si z toho vlastně udělám takový relativně dobrý řešení, protože jak se za chvíličku dozvíme, tak ta voda, která je přefiltrovaná a není vyčištěná, tak neslouží k dlouhodobému uchovávání. Takže v tomhle případě já vlastně si budu tu vodu filtrovat jenom v okamžiku, kdy ji chci pít, ale velkým mínusem je, že mám relativně dost omezený objem té vody. Tady to je žádná celá 6 litrů, což může být málo. Tyhle typy filtrů, typy těch jakoby lahvových filtrů se za mě hodně hodí například, když běháte někde nějaký přespolní běhy dlouhý, jako se běhá třeba v Alpách nebo něco takového, tak je tohle dobrý u sebe mít, protože tam si to pak naberu v nějaký říčce a piju to rovnou z toho a nemusím řešit, že vlastně dalších 20 km nepotkám další řeku a bude to pro mě problém. Takže v tomhle jsou vlastně silný a zároveň i slabý ty lahvový filtry. No a posledním takovým typem je tedy čističe. V tomhle případě tady mám čistící tablety od Katadinu. Čistící tablety dělají to, že já to vlastně vezmu jednu tabletu na litr, hodím to tam a ono to začne působit, začne se to rozpouštět a začne to likvidovat všechno živý, co vevnitř je, právě pomocí chloru, jodu a podobných věcí. Výhodou toho je, že vlastně takhle malý balení, tedy nějakých necelých 100 tablet, tak já vlastně mám na 100 litrů vody, ale 100 litrů vody, která bude kompletně vyčištěná, co se týče těch mikroorganismů. Nevýhodou toho je,
že já musím relativně dlouho čekat. Tady píšou, že potřebuji čekat 30 minut, ale ono 30 minut to je na ty nejzákladnější organismy. V okamžiku, kdy se chci zbavit i těch komplexnějších, tak musím počkat třeba i 2 hodiny, což někdy nemusí být úplně reálný. Zároveň velký mínus tohle z toho je, že to předává chutě a předává to pachy. Existují určitý neutralizátory, ale i tak to není úplně ideální řešení. Nicméně v nějakých okamžicích a v nějakých situacích se nám to vlastně nemusíme mít vždycky na výběr. Potom tady jsou takové speciálky, jako je například ten foam filter od společnosti Sawyer. Ten filtr nám spolíhá na to, že já to vlastně zkombinuju se standardním squeeze nebo gravitačním filtrem, který já takhle našroubuju tady nahoru. Dám do toho vodu, tu vodu párkrát takhle promelu skrz tu houbovou membránu, která je uvnitř, a ta houbová membrána mi dokáže mi zbavit tu vodu kompletně virů, těžkých prvků, chemikálií, mikroplastů, pesticidů a podobných věcí, samozřejmě i chutí a pachů, který tam já nechci. Následně to pak projde skrz ten filtr, který mě vlastně zbaví nějakých různých mechanických znečištění a tak dál, a vleze mi z toho opravdu hodně čistá voda. Tohle řešení je samozřejmě, jak už jsem říkal, pro nějaké exotické krajiny, kde došlo třeba k nějaké katastrofě a nevíte nikdy, co v té vodě bude, anebo když potřebujete čerpat vodu z relativně dost pofiderních zdrojů a bojíte se o svoje vlastní bezpečí. Nicméně je potřeba si říct, že takovejhle filtr zvládne třeba maximálně nějakých 120-200 litrů vody, což nemusí být vždycky dost, ale máte 100% jistotu, že to můžete vypít a nemusíte se úplně ničeho bát. A jak jsem říkal, abych se opravil, nic není 100%, na to je potřeba vždycky myslet. Než přejdeme k něčemu praktičtějšímu, pojďme si dát pár rad, který já jsem se tak nějak naučil s filtrem, nebo který se ke mně dostali, abychom věděli a abychom se tady vlastně k tomu přidali nějakou taky lepší přidanou hodnotu. Za prvý to bude právě to předfiltrování, o kterém jsem mluvil. K čemu je předfiltrování? Předfiltrování je proces, kdy já naberu opravdu hodně znečištěnou vodu, nějakou kalnou, bahnitou vodu, která je plná nějakého sedimentu a podobných věcí. A já si vlastně nemůžu úplně dovolit to protáhnout skrz filtr, protože když to udělám, tak je dost možný, že ho během několika minut ucpu, což je nepříjemný, a já ten filtr musím vždycky propláchnout pitnou vodou, abych si nezpůsobil zpětnou kontaminaci, kterou u sebe já ale vždycky nemusím mít. Takže předfiltrace nám udělá to, že nám vlastně zbaví tu vodu, tu kalnou vodu, těch nejtěžších, největších sedimentů, který já vlastně v té vodě vůbec nechci. A to je důležitý. Takže já k tomu nepotřebuju žádný zařízení. Já si můžu nabrat 2, 3, 4, 5 litrů vody nebo půl litru vody, která se mi teda nebude zdát, bude nějaká kalná. Já si můžu sundat tričko, prolejt to skrz to tričko, můžu to prolejt skrz palestinu, bandanu nebo cokoliv takového, jakoukoliv látku, tkaninu. Samozřejmě můžu mít i předfiltr, ale nemyslím si, že to je vždycky potřeba. A dostanu z toho vlastně ten nejtěžší, největší sediment a relativně pohledově čistou vodu. A následně už to potom můžu protáhnout skrz ten filtr a nemusím se bát, že tak snížím jeho životnost, nebo že si nějakým způsobem ho ucpu, nebo i zničím, což samozřejmě může být velký problém. Dalším takovým typem je fakt, že já si vlastně nemůžu dovolit mít přefiltrovanou vodu u sebe po nějaký delší časový úsek. Proč? Jedná se o to, že v okamžiku, kdy já si tu vodu přefiltruju a nebudu ji mít vyčištěnou, pozor, to je důležitý, tak v ní stále zůstává určitý objem bakterií, popřípadě virů a podobných věcí. V okamžiku, kdy já se to nechám pěkně u sebe v batohu a tak dál a půjdu pár hodin, nedej bože pár dní nebo jeden den třeba do druhého dne a řeknu si, tu vodu si tam nechám přefiltrovanou, abych ji měl u sebe, kdybych náhodou nepotkal žádný vodní tok. Tak, v tomhle okamžiku tam stále dochází k množení těch bakterií a k množení těch virů a všech těch mikroorganismů a podobných věcí. A v okamžiku, kdy vy to rozděláte za ten den, tak ta voda už zdaleka není tak čistá, jako byla a může vám způsobit relativně velký komplikace. Berte to tak, že když má filtr účinnost 99,999, tak tedy z milionu jednotek tam zbyde jedna jednotka, která ale v rámci hodin už může být zpátky v rámci stovek. A to samozřejmě je efekt, který si nejspíš nikdo nemůže dovolit riskovat. Takže mnohem lepší řešení je například to, vzít si do camelbacku vodu, přefiltrovat si ji tam a tu přefiltrovanou vodu si nalejt do toho camelbacku a jít a postupně ji ucucávat. Takže vy vlastně ji budete ucucávat skrz znovu nasazený filtr, to například umí Hydrapack. Takže Hydrapack já si koupím od nich ten camel, následně si do toho dám špinavou vodu, přefiltruju si ji, nebo si ji přefiltruju pomocí něčeho jiného, naliju si ji do toho camelu a v tom camelu
já vlastně si to budu znovu prohánět skrz umístěný filtr do té trubičky a budu to pít. A teďka už je jedno, jestli s tím jdu 12 hodin, 24 hodin nebo 3 hodiny, protože já to neustále proháním skrz ten filtr a můžu si být jistý tím, že jsem udělal maximum pro to, abych si zajistil co nejčistší vodu. Nebo pochopitelně u sebe můžu táhnout vodu, která bude špinavá, nepřefiltrovaná a můžu ji přefiltrovat až v okamžiku, kdy ji budu potřebovat. Ale tady zase potom se bavíme o tom, že v relativně malém množství vody, který je teďka už stacionární, už se nečistí tím, že třeba někde koluje a tak dál, se budou ty bakterie dál množit, dál hemžit a to se nemusí úplně vždycky vyplácet. Dalším bodem je správný směr filtrování. To se může někomu zdát jako blbost, nicméně věřte mi, že to až taková blbost není. Já vám hnedka vysvětlím proč. Vy totiž na každém filtru máte ukázanou takovouhle šipku flow. Ta šipka znamená, že ta špinavá voda jde vlastně tímhle s tím směrem. Takže sem jde špinavá, odsud jde už vyčištěná voda nebo odfiltrovaná voda. A když to přehodíte, tak si způsobíte takzvanou zpětnou kontaminaci. To znamená, že vy vlastně ten náústek, který už má sloužit pro to pití a který má být bezpečný, vy kontaminujete tou nebezpečnou vodou. A zase se může opakovat to, že tam zbudou nějaké kapky, tam se to bude množit, ty parchanti a tak dál a bude to problém. Takže si dejte pozor, abyste vždycky dodrželi ten směr té filtrace a samozřejmě dejte si i pozor na to, abyste nikdy neproplachovali ten filtr, když ho budete čistit, jinou vodou než pitnou vodou. Ale teď se bavím o vodě, která je třeba z kohoutku tady v naší zemi, anebo třeba nějaká balená voda a tak dále, protože v opačném případě si zase můžete způsobit tu zpětnou kontaminaci a nemusí to být nic příjemného. Zároveň bych doporučoval v okamžiku, kdy budete někdy například skrz nějakou část, kde bude, nebo nějaký výlet, kde bude opravdu velká zima, tak s tím filtrem spěte. Ono v okamžiku, kdy ten filtr se vám nepodaří dobře vyčistit, dobře vyklepat z něj tu vodu, což byste měli udělat po každém přefiltrování, tak se vám taky může stát, že uvnitř ta voda začne krystalizovat tím, že bude mrznout. A tím, jak voda mrzne, tak se rozpíná a potrhá vám kompletně celou tu membránu, kterou vy vlastně uvnitř máte a následně se ten filtr stává nepoužitelným, o čemž vy ani nemusíte vědět a můžete tak pít kontaminovanou vodu a může se vám to šeredně vymstít. O tom vlastně mluví i další bod, buďte na ty filtry hodný, protože v okamžiku, kdy budete skrz gravitační filtr pod tlakem rvát vodu, tak se vám může stát, že nějaký malý usazeniny, nějaký malý sediment prorve tu membránu, poškodí ji a vy vlastně zase budete mít větší díru, skrz kterou se vám dostane víc bordelů, víc nečistot, víc mikroorganismů a bakterií a virů a budete mít zase na problém zaděláno. Měli bychom si říct, jak správně vybrat vodní tok, protože, nebo nemusí to být ani vodní tok, může to být zkrátka zdroj té vody pro to filtrování nebo pro tu následující úpravu, protože ne všechno se nutně musí hodit. Já samozřejmě chápu, že v okamžiku, kdy pak někde chodíme a v okamžiku, kdy nějakým způsobem se bavíme o tom, že nemáme vodu a přijdeme k nějakému pofidernímu zdroji, tak zkrátka se to nejspíš využít musí, ale vždycky musíte dobře zvážit to riziko, co když to bude hodně kontaminovaná voda. Ale pojďme si říct nějaký základní pravidla. Vždycky bych měl volit tekoucí vodu, to znamená voda, když mi takhle pěkně teče, je to úplně ideální. Měl bych se podívat, že na začátku nebo někde v průběhu toho toku v nějaké velké blízkosti není žádný velký město, který by mělo třeba nějakou rozvinutou infrastrukturu a splachovalo by tu špatnou vodu do té tekoucí vody, do té řeky. Pochopitelně úplně ideální jsou různý takový ty vysokohorský říčky a bystřiny a takovýhle věci. Tam je to fakt super, ale i tak bych vždycky se měl jít podívat třeba 50 až 100 metrů proti tomu proudu, než to začnu nabírat. A to je z jednoho prostého důvodu. Vy si potřebujete být jistý, že nahoře neleží nějaký mrtvý zvíře nebo něco podobného. Dám příklad, který se mi stal, chtěl jsem si nabrat vodu. Bylo to v Alpách, bylo to někde 2,5 tisíce, říkal jsem si, tady super, tady nic nehrozí. Takže jsem si přišel k takové říčce a říkám si, naberu si vodu, pak si někde přefiltruju, až se zastavíme. Nabral jsem si vodu, teklo to krásně ze skal, opravdu to vypadalo báječně, bylo to, řekl bych, až takový hodně idylický. No ale jak jsme vlastně pokračovali skrz ty hory a já jsem u sebe měl tu vodu a říkal jsem si, za hodinku si ji přefiltruju, tak jsme vlastně se serpentínema dostali, dejme tomu na mapě vzdušnou strčadou, to mohlo být nějakých 100 metrů proti tomu proudu a toho potůčku, který měl opravdu půl metru v průměru. No a tam, jak všude chodí krávy, tak tam bylo nádherný, krásný, zdravý lejno přímo uprostřed toho rybníčku. Byly tam asi 2 vedle sebe, skrz to ten rybníček protahoval a samozřejmě stahoval veškeré ty bakterie, fekální a podobné věci do té vody. A v okamžiku, kdy já bych si tu vodu přefiltroval standardním filtrem, tak je velice pravděpodobný, že bych mohl nějakým způsobem
to cítit. Já ještě konkrétně, já mám potom relativně slabý střeva, takže já si myslím, že bych to cítil určitě, ale v okamžiku, kdybych to nepřefiltroval, tak to bude 100%. Po tom filtru silnější jedinec by to nejspíš zvládnul, ale já si myslím, že bych měl problém. Takže jsem to samozřejmě vylil a zvolil jsem jinou čistou lahev a jiný zdroj o kousek dál, kde jsem právě se už šel projít těch nějakých 100 metrů proti tomu proudu, abych viděl, že tam nic není. Samozřejmě někdo mi teďka může říct, ale to můžu chodit jako kilometr, 2, 3, jasně můžete, ale těch 100 metrů se udává jako takový standard, takže to by většinou mělo stačit. Co je důležité, vždycky je lepší brát z té tekoucí části vody a ne z různých těch tůjek, protože v okamžiku, kdy máte ty tůjky, ta voda tam může být, dejme tomu, třeba týden, 14 dní, bude teplo a ty bakterie a všechny ty viry a tyhle věci se v tom budou množit a bude to tak říkajíc přemnožený právě tímhle s tím svinstvem. A samozřejmě čím víc tam budete mít těch bakterií a čím víc bude ta voda kontaminovaná, tak i když máte 99,999%, tak čím víc je tam bakterií, tak tím víc vám jich tam vlastně zůstane, protože 99,999% z milionu je 1, ale z 10 milionů už to je 10 jednotek. A v okamžiku, kdy to pak tu vodu necháme chviličku stát samu za sebe, nebo si ji třeba budeme nosit půl dne, den nějakým camelbacku nebo něčem takovým, tak samozřejmě ty mrchy se množejí a potom to vůbec nemusí být příjemný. Možná se teď ptáte sami sebe, to potřebuju jakoby v České republice vždycky tu vodu i čistit, kromě toho, že ji budu filtrovat. Ano, je to o tom, odkud tu vodu budete brát. Naše republika je dobrá v tom, že jsou tady relativně čistý vodní zdroje, v tom smyslu, že ne vždycky musíme ten čistič používat. Takže když cestujete někde po České republice, chcete mít ten filtr a chcete si tu vodu filtrovat, tak je dobrý, jak jsem říkal, řídit se těmi různými typy, které jsem vám tady dával a samozřejmě si o tom i přečíst něco, když už to chci takhle dělat. Ale úplně v pohodě by mi stačil nějaký ten gravitační filtr nebo pumpovací, něco takového. V okamžiku, kdy pak vlastně jsem někde tady v Evropě, někde v zahraničí a třeba cestuju po Alpách, po Tatrách a tak dál, tam ty vodní zdroje zase jsou relativně čistý, pokud se vám teda nastane to s tím exkrementem jako mě. Ale zase mi stačí jenom normální filtr, nemusím tu vodu čistit. Vždycky můžu, a já osobně vzhledem k nějaké bezpečnosti tady mých rad to budu doporučovat, protože nechci, aby se někdo měl špatnou ruku a něco se mu stalo, nicméně doporučuji tu vodu vždycky ještě přečistit, můžete ji převařit, ale tím ztratíte hodně času. Ale jinak v zásadě se dá říct, že ty filtry můžou a budou dobře fungovat v tom prostředí, co tady máme. V okamžiku, kdy cestujete někam do nějakých exotických krajů, tam se vám třeba může stát i to, že ta voda z toho vodovodního vedení není úplně dobrá, takže znám spoustu lidí, kteří se filtrují i vodu z kohoutku, třeba když jsou v Thajsku, v Indii a tak dále, vůbec se tomu nedivím. A tady už samozřejmě dává smysl tu vodu i čistit, kromě toho, že ji budete filtrovat. No a v okamžiku, kdy se ocitnete pak někde hodně daleko a nedej bože tam ještě nějaká katastrofa, nebo se třeba na Filipínách a potřebujete si nabrat někde vodu z nějakého pofiderního zdroje, tak tam byste ji měli vždycky přečistit, abyste eliminovali nějakou možnost kontaminace svého organismu a způsobit si nějaký závažný zdravotní problémy. Nikomu to nepřeju, není to nic příjemného. Kamarád měl velký problémy právě z vody, protože dělal machra a chtěl se hrozně napít z řeky a potom zhubnul asi během 14 dnů asi 20 kg, bylo to šílený, takže to není úplně nic moc, takže na to vždycky dbejte a do těch krajin, jak jsem říkal, kde hrozí nějaká taková kontaminace nebo tam se tam stala nějaká přírodní katastrofa a nevíte, co v té vodě je, tak tam se potom hodí takový extrémy, jako je například ta S3 od Sojeru, která vám dokáže z toho dostat i chemické látky a podobné věci. Tam je to opravdu už o tom, že filtr je to drahej, má malou kapacitu, má malou životnost, ale opravdu si můžete být jistý, že ta voda bude nějakým způsobem poživatelná. Samozřejmě bezpečnosti a opatrnosti není nikdy dost, takže vždycky ji můžete znovu převařit, vždycky do ní můžete hodit tu kapsli a pak zneutralizovat tu pachuť nějakýma kapkama a tak dál. Záleží na vás, to vždycky na vašem uvážení, abyste si vyhodnotili ten vodní zdroj, z kterého zrovna tu vodu berete a na základě toho si řekli, co vlastně potřebujete. Ale jak říkám, spousta lidí tady v Čechách a v Evropě, v těch horských oblastech používá jenom filtra, jsou s ním v pohodě, takže to už potom nechám na vás. No přátelé, a poslední věc, kterou bychom tady měli říct, je údržba filtru, protože my nemůžeme očekávat, že něco tak komplexního, jako je filtr na vodu, nebude vyžadovat žádnou údržbu. Takže v okamžiku, kdy ho použiju, vyklepu z něj tu vodu ven, je to lepší si z toho udělat rutinu, abych na to někdy nezapomněl a ten filtr nepřemrznul. Samozřejmě dávám do něj co nejčistší vodu, tak, abych ho nezanesl, nebo používám tu předfiltraci, rozmál jsem nějaký obrouka.
Potom je důležitý ten filtr vyčistit po každém komplexním využití. Takže vždycky, když přijdete z nějakého výletu nebo z něčeho takového, vzít ten filtr a podle návodu ho vyčistit. To znamená propláchnout ho zpětně tak, aby se vlastně ten vnitřek, ta kartuš, ty mikrovlákna nebo cokoliv to využívá za technologii, aby se vyčistili a aby v tom nezůstával žádný bordel. To je zkrátka důležitý, protože v okamžiku, kdy to nebudeme dělat, tak si snižujeme životnost, můžeme si ho poškodit a ten filtr samozřejmě potom nebude fungovat tak, jak by měl fungovat, což může být relativně dost velký problém. Přátelé, já si myslím, že už to bude všechno. Podívejte se na tu krásnou přírodu tady kolem mě. Jsem kousek od Jizerky, už vlastně na česko-polské hranici a rozhodl jsem se, že vám to tady natočím, protože tady to je zkrátka krásný. Takže jsme si probrali filtry, řekli jsme si nějaké informace, řekli jsme si typy filtrů, řekli jsme si, jak najít správný vodní tok, jako je například Telenstan, který je za mě úplně nádherný, a řekli jsme si i spoustu nějakých dalších informací. Kdyby vás cokoliv zaujalo, cokoliv zajímalo, nezapomeňte dole v komentářích nám to okomentovat, já vám něco rád doplním, anebo samozřejmě můžeme natočit i nějaký další video. A samozřejmě nezapomeňte dát like, odběr a nezapomeňte i na naše sociální sítě. Díky moc, přátelé, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.